Čauko, čauko, vítáme vás na Lindyho Pu dvojce a budeme se učit osmičkové figury a swing out. Kdyby mi nešlo rozumět, tak když tak řekněte, já to zopakuju. Teď ti rozumím výborně. Super, to je super. Rock, step, triple, step a step, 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 step. Nebo můžete zůstat klidně i jenom to step, step. Step a zpátky. A vždycky zpátky už strhnu na ten triple step. A tak asi vlastně potom můžete v té hudbě hrát a je to strašně super. A tady je právě důležité to, že ta partnerka tu má tu ruku, protože tady se zastaví o mojí. Jo? Tady, ale když ji nemám, tak bych šla dopředu. Se musí ona zastavit. Ho. Ho. Já, ona. Já, ona. Já, ona, v případě já, ona, já, ona, já, ona, já, ona, nějaký konec, otočku nějakou. Vrečku, otočku. Panečku. Dobré, dobré. Super. Paráda, paráda, super, za mě perfekt.